Dobré sobotní dopoledne, já bych chtěl přivítat všechny účastníky tradičního otvírání rychlíčnejských cyklostezek. Je to velmi oblíbená akce pro cykloturisty dlouhodobě. Letos nám vyšlo perfektně zase počasí. Účast vidím, že je hojná. Ještě na cyklopasí tady stojí dokonce fronta u registrace. Takže já bych chtěl popřát všem účastníkům, aby prožili krásný sobotní den v lednicko-valtickém areálu. Tradičním otevíráním lichtenštejnských stezek zahájilo město Břeclav cykloturistickou sezónu. Cyklonadšenci tak mohli dle své výkonnosti prověřit svou kondičku a nasát krásy místní přírody na celkem třech výkonnostních trasách. Kdo celou akci již tradičně pořádá, jsme se zeptali pana starosty města Břeclavy. Tak pořádají město Břeclav tady tuto akci pro cykloturisty, ale pochopitelně celé to má za hrbem naše příspěvková organizace Městské muzeum a galerie. Sice z názvu vyplývá, že je to Městské muzeum, ale tato organizace nebo příspěvková pro nás dělá nebo organizuje veškeré kulturně společenské akce. Jaký je program celé akce? Tak ti, co se zaregistrují do toho cyklopasu, tak si můžou vybrat podle obtížnosti. Jsou tradičně tři trasy, kratší, střední, dlouhá. Podle toho objíždí jednotlivé stanoviště, kde dostávají do toho cyklopasu razítka. Potom, když se vrátí a mají všechny ty razítka z celé té trasy, tak to odevzdají a ten cyklopas je slosovatelný a jsou velmi zajímavé ceny, které potom můžou obdržet. Jako první cena je pochopitelně kolo a pro děti je koloběžka. Jaký máte doprovodný program? Tak kromě občerstvení, a je to náročné, protože svítí sluníčko, tak aby se mohli někde zastavit a nenudili se, tak třeba na stanovišti u Janohradu je nějaký kulturní program, je tam nachystaný zajímavý a pochopitelně, když se vrátí, protože každý přijíždí v nějakém jiném čase, tak než bude to losování o půl paté, tak od jedné hodiny tady bude hrát k poslechu country skupina Vrávor. Dva, jedna, start! Doprovodný program pro děti byl připraven také na některých stanovištích. Na trase na Janohradu bylo připraveno překvapení pro návštěvníky, byl tam připraven fotokoutek, kde se mohli cyklisté vyfotit vtipně s naší Henrietou a tyto fotky budou zveřejněny na stránkách lichtenštejnských stezek. Zároveň pro děti u Janohradu byla připravená duhová show, tam děti mohly soutěžit a dostávali tam různé odměny od duhových víl. Na trase Habán byl připravený taky fotokoutek a návštěvníci se mohli tak vyfotit. Nejkratší trasa byla 13-kilometrová, nejdelší byla dlouhá 53 kilometrů, což bylo organizačně náročné vzhledem k obsazení jednotlivých stanovišť. Velké díky patří tedy celému organizačnímu týmu Městského muzea a galerie, které připravuje spoustu akcí pro kulturní nadšence města Břeclavy. Jaké další akce chystáte? Tak během 14 dní začneme s oslavami 150 let města Břeclavy, které vyvrcholí tady 28.5. pod zámkem Muzejní nocí, která právě bude takovou hlavní akcí na těch 150 let. Dále se můžeme těšit na koncerty, ať už v synagoze, v kostele svatého Václava nebo v dalších kulturních institucích. Na jakou akci se těšíte úplně nejvíc? Tak já dneska se těším úplně na každou akci, protože jak všichni víme, ty dva roky byly opravdu tvrdé, museli jsme akce rušit, takže dneska jsem vděčný za každou akci, která proběhne a která se uskuteční. Jste spokojen s účastí? Účast je velká, lidi se vrátili na všechny akce, takže já jsem určitě spokojený. Žádná akce se neobejde bez sponzorů a podpory. Kdo celou akci podporuje? Tak tradičně, tak kromě nás města Břeclaví, je to ještě Dobrovolný svazek obcí, lednicko-valtického areálu přispívá a pochopitelně i Jihomoravský kraj podporuje finančně tuto akci. No a pak je ještě řada jako sponzorů, podnikatelů, kteří převážně dají ty ceny do té tomboly. Cyklistika je na Břeclavsku velmi oblíbená. Nezbývá, než zmínit a vzkázat všem cyklistům a cykloturistům poděkování za ekologický způsob cestování, ale zároveň všem připomenout, že základem každého turistického sportu je také ohleduplnost, slušnost a ekologický přístup k naší přírodě.